11, 9-5, 9-5. Tak, to je ono, a zůstane u nich. Nevadí, nevadí, otoč, otoč. Nevadí. Josko, zůstaň, jdete. Do nohy, kluci. Promíč. Zada, zada. Yes. Pojďte, pojďte, každý na svoje. Nový, pojď, Tiko. Hra, otoč se dohody. Yeah.
Dobře, dobře, Houbík. Posuňte to. Dobře. Výborně. A pojďte na něma, pojďte. Ten má 12. Dělej. Jirka je tam v lajně. Yeah.
dobrý, kluci, dobrý, jo? Za sebe! Nevadí! Hráče, hráče! Nevidka, tady! Kovi, za sebou, Kovi, za sebou! Kovi! Sobot! Rezeň! Kovi! Výborně, výborně! Nahoru! Dobrý! Za sebe! Hey! Hola, Kutsi!